Zápas je jedním z nejstarších sportovních odvětví vůbec a právě rodina Maňáskova se v Hradci Králové zasadila o to, že tento sport ve východočeské metropoli stále žije. Zápasnickou ikonou a člověkem, který zápasu strhnul nejen svoji rodinu, je František Maňásek. Do toho ze zápasnického sportu už dělám 62 let. Manželka bohužel nezápasila, jo. Ale zase to mi nahradilo tím, že se stará, ona ještě dělá tu sekretářku tady toho krajského svazu zápasu a je v těch orgánech, jak na Českém svazu, tak i v okrese pracovala, takže takový pro sport, tělovýchovu a činnost udělala taky dost. Já jsem ho tak poznala jako sportovce, já jsem s ním ze začátku chodila na zápasy, kdy on zápasil a hned na začátku mě upozornil, že sportu nenechá, tak jsem pro mě to pak už byla hotová věc. No a nakonec jsem se hodně do toho sportu taky zapojila, i když ne po té sportovně, ale takový ty bafuňářský stránce, takže já jsem dělala hodně funkcí, hodně jsem jezdila s ním. Když byly pak děti malé, no tak pak to bylo trošku horší, ale dalo se to. Zápas se prolíná celým životem rodiny v nejrůznějších podobách. Otec založil ten oddíl v 61. roce, když jsem se já narodil, takže já jsem začal chodit do zápasu asi v 7 letech. No moc se mi jako nechtělo ze začátku, spíš táta mě jako k tomu přivedl. Ale potom jsem začal mít nějaký takový ty první úspěchy a jako začalo mě to bavit, takže pak jsem jako ten sport dělal vlastně až do 33 let jako aktivně. František Maňásek mladší je osminásobným mistrem republiky a zápas v současné době předává mladším generacím jako trenér. Může se zdát, že zápas je vyloženě mužskou záležitostí, to ale už dávno neplatí. Na Žíněnce jdou do sportovního boje i ženy, a to platí i v rodině Maňáskových. I vnučka Petra získala v zápasnickém dresu řadu významných zahraničních úspěchů a cenné kovy získala opakovaně i na mistrovství republiky. Všichni chodili na ty tréninky a byl tam děda vždycky jako trenér, taťka tam taky chodil pomáhat, chodili tam všichni, tak prostě už jsem to brala jako samozřejmost, že tam prostě budu taky, ale mě jsem to z začátku brala jako hru, prostě a zábavu, když mi to i bavilo. Hra a zábava, ale i tvrdá dřina kolem zápasu se pro Maňáskovy stala celoživotní náplní. Všichni se shodují na tom, že sport je naučil disciplíně a jasným pravidlům. Do budoucna je největší snahou celé rodiny přilákat k zápasu nové posily a zakořenit u nové generace kladný vztah ke sportu. Ta mládež inklinuje k takovým jiným zábavám, než je sport. A ono bohužel to je vidět, protože když přijdou do oddílu nováčci, takže ty neví, kde je levá strana, kde je pravá, neudělají kotoul ani dopředu, ani dozadu. A ta motorika jejich, ta je nulová. Čili tam rodiče a myslím i školy tam tu výchovu sportovní zanedbali. Myslím si, že jako ty rodiče, který ty děti k tomu sportu nevedou a třeba jim i zakazují dneska sport paradoxně kvůli škole, že dělají velkou chybu. Maňáskovi mají nejen kladný vztah ke sportu, ale i k východočeské metropoli. Já jsem se tady narodila, já si ani neumím představit, že bych jako žila někde jinde a tím, že i tady jako pracuju v té tělovýchově i spolupracuju i s krajem, co se týče té oblasti sportu, takže já to vnímám velice dobře. V Hradci se žije dobře, bych řekla, je tady všechno, já jsem tady spokojená. Já když jsem sem poprvně přijela, tak to bylo, když jsem se vdala, hned jsem se sem stěhovala. Do té doby jsem nikde jinde nežila a pro mě Hradec představuje takový ideál bydlení.